Je to super, no. Podívejte se každý na svou roli. Tak jsem imp. Pěkně si to přečtěte. Když někoho vyberu, ten umře. Já u toho maštím. Tak, já zdravím u videa. Hráče. Rovno to i streamujem. Dolphy, ty jsi to rozdával random, jo? Tak. Napůl. Když kdokoliv bude chtít Máme impa. poradit s jeho rolí, tak že jeden den někoho vyberem. Přesně tak. Jednoho někoho vyberu. A zabiju. Může to být i obecný dotaz, nemusí to být přímo pro ně. No. Já si myslím, že Maťo bude potřebovat pomoc s tou rolí. Jo. Se již tak pak zeptej. A už mám dost nahráno. Kolika už jsem otrávil lidí? 7 her, to už je hodně, to už nepotřebuješ poradit určitě. Nepotřebuji. Tady jsem prostě nový a ty jsem si přečet, takže jako vím, co dělá ta moje role. Hodně. No, tak to, můžeme na to? Co je? Hlasujeme. Můžem. Hello. No, Můžem. Romčo, to by nějaký zmatený? Jsi mutlej, Romčo. Pořád. A nebo nemluví na nás. Nejde ti to, pokud ti to nejde, zkus F5, prvně to většinou pomůže. Jo, dobrý. No, už. To slyšíme. Tak jo. Tak jdeme na to. Dobrou noc. Dobrou. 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 Tam vlastně on vezme miniony, řekne mi, že jsem jejich démon. Vezme mě, já si označím moje miniony. Přes noc já se nechci psát, no, abych nenasal sus. Uvidíme. Tak už mě zbuď. Budou nějaký nováčci, prostě budou to mít strašně těžký, že? Chavoda, Terka, Romča, Ferenc, no Janča. Čau. Ahoj. Prosím tě, ty o nejzlejší. No, tak řekni mi, kdo je tady se mnou. Tvými poskoky jsou
Yuki? Nevidím tady, ano. Yukinka? Počkej, sakra. Yukinka. Kde je Yukinka? Mezi Teres a Jančou. Jo, no, Yuki, no, to mám, no. Soky? Soky. Ano. A Ferenc. Ferenc vedle, jasně. Aha. Tak a prosím tě, vaše bluffy jsou Empat, Ano. Dítě měsíce Ano. a Mnich. Ano. Děkuji. Dobře, tak jo, tak dík. Tak dobrou. Dobrou. Jsem zahrát takhle. Tím, že nějaký plejko, já tam můžu mít špeha, travič, jablova, advokáta. Barona to nebude, si myslím. Nevím, možná jo. Špeha, traviče. Co máváš? Přišel Morel, tak jsem mu v chatu napsal ahoj a mavamo. Papa. Roadkick 1 z... nevím kolik nás je. 13. Výborně. Asi teda, nevím. Jo, 13. Dlouhý to ta první noc. Knihovník, empace má. Vědma, babička, hodina, špek. Travič může ještě trávit. Krásné, dobré ráno vám přejeme. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, Gm. Guten Morgen! Pardon. my se budeme nacházet... Wiki? A? Kde se budeme nacházet? Na Words? Ježiš, já nevím, nechtěj po mně. Dobře, tak pojedeme
Pojedeme za jednou z Hoty, nacházíme se v Číně. A vy jste zjistili, že na našem hotelu se dnes ráno neotevřely 2 pokoje. A jeden z těch pokojů je můj a druhý Jay-Zho. My vám dáme 7 minut na soukromé debaty. Oni utekli. Konečně jsme strhli. Je super. Tak aspoň kouknu, kdo s kým je. Ahoj. Ahoj. Co Já jsem seš? tak Travič, první Travič. jsem trávila Twikyho a nějaké ty... Bluffy, hele, já budu mních a mám dítě měsíce empat. Jo, takže si můžeš žít empata nebo dítě měsíce. Já půjdem na toho empata. Dobré, tak já ti hodím jako, že jsi jako empat, no, nějak takhle. Emp. No já budu mních, no, takže já potřebuji najít někoho hodného, což můžu hrát na tebe, no, že jsi mi řekl, že jsi empat ve trojičce, tak budu hlídat tebe asi. No, dobré. Dobrá. Bye. Soused! Tak to. Co? Jak se spinkalo? Já No, vím, psal jsem ti, no, rušil jsem tě, sorry, no, jako. v pohodě. Co víš o Dušanovi teda? Nic. Jak nic? No ještě jsem s ním nemluvil, mě zavolal hnedka na začátku Bonzus prostě. No, tak dobrý, no, tak to je super. A ty o něm něco víš? No nebo nevím, co? tak ty si řekl, že se s ním budeš bavit hned ráno, tak já myslel, že už No je... ale mě hnedka zavolal Bonzus, tak jsem šel za ním. A řekl mi, že jsem sus, tak jako... Tak co? Nějaký Jaký troječky? troječku? No, můžu ti nějakou dát, no. Můžu? No. Já jsem starosta, Mhm. světec Mhm. nebo šašek. OK. Já jsem buď to gambler, umělec nebo babička. Takže nic, počkej, já si napíšu teda. Mhm. Gambler, umělec, babička. A když tak máš koho jako vnuka? To by ti určitě babička řekla. No právě, jak to... No, tak zatím. Dobře. No, tak jo. Tak já jdu říct. Ano? Co pak si? Čau, prosím tě, tak já jsem nájemný vrah, že jo? Jsi najemný vrah, dobře. No, já ti můžu nabídnout už jenom dítě měsíce Bluff. A pro Sokyho žádnej nemám. Počkej, dítě měsíce a to je jediný, jo? No víc nemám. Yuki si vzala empata a já jsem mnich. Bohužel navíc nemám. Ne, v klidu, to nejde, spíš já se chci podívat, jakože... A co to dělá, protože přece jenom to hraju poprvé a toto jsem ještě neslyšel. Jasně, když prostě umřeš, vybereš někoho modrýho a pokud on umře, tak si byl dítě měsíce. Dá říct, nebo pokud on bude modrý. Dobrý, já si to jako ještě přečtu, takže úplně v klidu, wow, ať to není podezřelý. Víš, co je Soky? Soky mi říkal, že je ďáblův advokát. Jo, dobře, tak jo, tak čus. Good. Já? Aha, dobrý sousede. Zjistili jste něco? Ne. Ne? Teda vím celý grimoire, ale tak jako... Takže špech, dobře, já si to tady teda dávám. Jo, hele, klidně se mě pingni jako vědma nebo jako empat, budu ti tam lítat. Máš nějakou trojičku? Jasně, baron, špech nebo ďáblův advokát. Jo, dobrý, no. Tak jo, děkuju, no. Tak to jsi mi toho poradil, já se s tebou radši asi bavit nechci. To je fakt otřec. Cililink. Zvoním, Cililink. Ale já bych si klidně s někým povídal, jestli máte něco. Cililink. No, můžem klidně. Dobře. Můžem si klidně říct nějaký trojičky, nebo tohle, ať něco o sobě víme. Hele, já ti řeknu, že jsem se neprobudil. Neprobudil. Dokážeš mi říct nějakou trojičku?
Jo, jsem nový a nevím úplně, kteří Jasně. se provozí a kteří ne, takže... Dobře, dobře. To vidíš v té první noci, pokud to máš zaškrtlý. Jo, to je dobrý nápad. No, No tak Tam ale já vidíš, kdo vlastně se nemůžu je probouzá. říct, jo, protože to jsou ti, kteří se provozí. No jasně, ale tak Jo. můžeš Jo, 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 říct mimo no, ně. tak jasně. No, já vím. No máš nějaký to- sus na nějaký souseda nebo na to? Hele, zatím řekli úplně všichni, že spí, což jako asi dává smysl, že jo, chcou se chránit, ale jako Mhm. fakt všichni spíme, takže... Já jsem taky spinkal, ale teď už budu stávat. Takhle ti to můžu říct a to je tak všechno. Ty budeš stávat Dobře. nebo budeš spát prostě furt? Já budu spát naprosto do nekonečna. Mhm. Mi vychází jenom na jednu roli teda, dobře. Jo, Jakoby, dobře. pokud Ne, si tak- tak myslím, no to je jedno. Dobře, já jdu zjistit, jestli někdo má First Night info, no. Zatím. Halo, Hello. hello. Víš o nikom něco? Verejne sa to nemôže hovoriť, ale môžem to skúsiť. Potom. Tak můžem jít do toho. No, No, klukom som povedala, že nech sa dohodnú na tom, že jeden si zobere dieťa mesiaca no, a nech sa dohodnú potom, že čo si zobere. Twiki si síce myslí, že je opilec, aha. ale... A co je Tweaky? ja si Nevíš? myslím, že On má asi First Night info nějaký. Twiki bol umelec. Byl umělec? Áno, a ja som ho pojzla hneď prvú. Nice. Nice, no. Super. A víš o nikom ještě něco? No, iba to, že kluci Nějaký trojičky nebo si tohle? nejak Jo. rozhodia to. Já vím o Sukem, že on bude teda tím pádem gambler nebo babička. Mi dal jako trojičku a mohl kecat v té trojce, nevím. Já jdu zkusit ještě něco 20 vteřin. Mizím. Aha, takže Bonzus chodí se všema kromě mě? Dobře. Já jsem se byl pro jídlo, ty vole, pojď. Aha. Nějakou Tak rychlou máme trojičku? 12 vteřin. Hele, já ti řeknu vědma mních umělec. Vědma, mnich, umělec. Dobře, no. Pojď rychle. Já jsem mnich, světec a nebo starosta. OK, dík. Čus. Tak vítejte zpátky v hotelovém foyer. Máte 2 minutky na veřejné debaty. Tak, slyšel jsem o jednom podivinovi. Slyšel někdo o víc podivínech? V trojičce jsem slyšel teda. Já taky vím jenom o jednom. Já mám podezření na Dranka. Takže jdem. Ty by byly 2. To by dávalo smysl na pravdu, no. Já jsem zase počul o 3 gambleroch a 2 starostoch. Taky mám dva gamblery a 2 starosta claimy, no. V trojičce. Výborný. Sorry, já ještě o Není 2... špatný vůbec, se A hodí. ještě o 2 šaškoch. Takže tu je DA, výborně. To je DA. DA jako advokát. Ďáblův advokát. Nějaký first night info, někdo, kdo by chtěl claimnout? Klidně jako nemusí on, přes někoho. Slyšel jsem, že by tady mohlo být. Já jsem slyšel o babičce v trojičce, no, ale jako babička asi nebude chtít claimovat. Takže... Já jsem těž počul o babičce v 3. Já bych rád řekl, že vím přesně, kde je babička a kde je vnouče. Mhm. Ja môžem aj povedať toľko, že ja som počul, že ak by bol niekto hodinár, tak by mal mať vraj nejaké číslo 4. A ja nemám to overené. To bylo v trojičce? Jo, niekto mi dával hodinára, s tým, že ak by bol hodinár, tak má číslo 4, ale nemám toho hodinára overeného. OK. Si může mít spát, no, jestli nic nemáme jinýho. Jestli by se chtěl třeba klinout Reklus, to bylo taky dobrý. Samotář. No asi není, Reklus jestli je... Můžeme jako... Asi je na to brzo, ale jestli to je Moonchild, tak můžeme udělat Moonchild check, ale nechal bych si to až na druhou To bych noc. taky neřešil teď, no. Co tu ještě je? Jako, jestli máš někoho, na koho by mohl ukázat, jako... Tak my vám otvíráme nominace.
Nechce se babička. Nechce se babička nominovat, když bys... Já jsem tady nový, jo, takže nevím, ale když se babička nominuje, tak jí budem více Ale věřit. teďka nepotřebujem to nominovat. Ne? A babička je jako blbá ve hře. Leda bychom viděli o tom, že máme Undertakera ve hře, ale tím, že, No tím, že právě. jsme slyšeli... To tím, že asi jsme ve slyšeli- trojčce nebylo, ne? Ne, no právě buď. A to, že jsme slyšeli o 2 gamblerech, tak je... Tak jako nepotřebujeme zabíjet na ověřování. Pokud je tady gambler. Dobře, Jako furt, jestli někdo slyšel o nějaký babičce, tak mohlo dojít k záměně třeba. Že si prohodili babička to, takže jestli to je opravdová babička, tak já jsem proto to vyvoutit. Bude ověřená vnoučetem, takže informace se budou scházet u ní. OK, to je fair. Tak druhá výzva k nominacím. Ale klidně to nechme na další noc. Tweaky? Já chci vyvolat hlas o tom, aby jsme šli spát a neprodlužovali to. Tak všechny Se živé vyšlo. ručičky nahoru tedy. Se vyšlo, no. Takže všechny živé ručičky jsou nahoře a my vám přejeme dobrou noc. Dobré noci. Dobrou. Good night. Gute Nacht. Jako bude trávit, já můžu zabít Bonzuse, protože vím, že to byla vědma. Nebo že je vědma. Asi bude starosta. Já si to, když nebyl umělec. Bude vědma, Bonzus prostě bude největší. Největší to, no. Je na tom, že tady další noci. S tím, že první je Travič, kde Gambler, pak Mnich. Mhm. I když on mi dal umělec, tak ví, jako kdyby byl krkavec, no. Čtyřka od toho hodináře je dobrý, ale on jestli bude hodinář, to bude asi jasný. To je 1, 2, 3, 4, že jo. 1, 2, 3, 4, 5. Já mám 5, 4, když to vycházelo. Tak co pak? Jdou ke mně, nejdou ke mně. Buď zdrav, o nejzlejší. Nejzlejší. Já to mám strašně těžký, já jsem z toho vůbec nic ráno nebo přes den nezjistil. Bonzus mi dal strašně silnou trojičku, ale on může být strážkyně. A je toho se docela bojím střílet. No, já zkusím asi toho Sukiho, no. Souseda. Sukiho. Dobrá, díky. Dobrou. Dobrou. Zkusím za Bonzusem, tím, že já jsem ochráním v noci.
Nebudu mu psát. Zkouším hned za Bonzusem. Krásné dobré ráno ve vašem hotelu. A dneska se neotevřely dveře z hotelového pokoje Kosukiho. A dáme vám 6 minut. Abych šel k ní. Prosím. Pojď jenom čau, tobě ještě nemám třeba 3. Čus. Mám na tebe otázku. Ano. Píše ti v noci tweaky nebo ne? Ne. On tweaky to nehraje přes chat. No, jako nevím, je to docela důležitý hra přes chat. No, tweaky nehraje přes chat. Takže dostane nominaci ode mě, OK. Máš nějakou 3, co bys mohl dát? Mohl bych ti dát 3. Tak povídej. Gambler, umělec nebo šašek? Když jsi šašek, dobře. A ty? Já jsem mnich, světec nebo starosta. Starosta, OK. Dobře, no. No, já potřebuji mluvit s Bonzusem. No, já potřebuji mluvit s Bonzusem, tak trochu jakoby. S tím, že... Můžu ho sem pozvat? A já nevím, jestli on to přijme. Bonzus? Ahoj. Prosím tě, já jsem tady teď jako rozlušťoval, mám tady šaška, jo. Prosím tě, já jsem tady rozluštil, že ty bys měl být vědma. Pokud jako z té tvojí 3, jo, protože tak jak jakoby kdo mi co řek, tak to vychází, že bys měl být vědma. A věřím ti v tom, že mi nikdo jiný jako vědmu neřek. Ale já ti asi nic neřeknu, protože já jsem takhle, já mám teďka informaci, že budu tuhle noc ověřovaný. Budeš ověřovaný, jestli jsi opilec. No to je jedno. Já ti věřím, já jsem mnich a já jsem chránil tebe a budu tě chránit dál. Protože si myslím, ne? Je to zbytečný. Dobře, tak já si musím najít ale nějaký jiný cíl. Ale tak dobře, ale vy 3 jediný víte, že jsem mnich, pokud umřu, tak jste prostě vy 3 sus. Dobře. Jo? OK. Čus. No zase tak. No to nic. Ano? Čau, spolu jsme ještě nemluvili. Nemluvili, no, pro jistotku. Jak to by doneslo, že jsem DA. DA, vím. Budu asi toho šaška claimovat. Hele, šašek je i Romča, jo? Jo, slyšel jsem, že ten takže je to Romča, měl by to být Romča, ten se mi na to přiznal. S tím, že se domluv s Ferencem, nebo komu si dal, nebo co? No, že jsem mu dal DA teďka Romčovi, což jsem ani nevěděl teda. Jo, no, on je šašek. Takže pak si když tak domluv s Ferencem, ať on kuchne šaška v noci, a ty pak můžeš claimovat toho šaška, že jo? S tím, že na sebe hodíš jednou toho DA, nevyvoutej se, že jo, a potvrdíš se. To jo, ale no nebo ho může travit. Nebo, a můžu ho kuchnout, ale to se musíme prostě domluvit, no ale já moc váma nechodím do kolu, radši. Já hraju toho mnicha, takže, tak. Jo, já slyšel jsem. Čus. A Suky, no to je jedno. Cože? Suky nevím. No tak nic, tak tady budem. Halo. Všichni obsazení.
halo. Jsme se ještě spolu nebavili. Nebavili, já potřebuji mluvit s Tvikem. Aha, Promiň. takže se mnou nechceš bavit. Dobře, no, Chci, tak jo. ale ozvu se ti hned, jo? Dobře. Taky můžeš do soukromé? Kdo to říká? Ten to je? Tomu se to rýmuje. Když dáš N... Ale vidíš, on se s tebou stejně nechce bavit. Já nevím, tady prostě... Ach jo. No. No, Suky byl babička, takže si netrafil vnoučíka. Suky asi byl babička, no. S tím, ale Bonzus mi dal střelnou trojičku, že je tam vědma tohleto, což on bude ale strážce. On mi řekl, já jsem mu řekl, že jsem mnich, s tím, že on to ví jenom, a on řekl, ať ho nechráním, takže on bude strážce krkavců. Takže pokud uděláme, že ho teďkom poizneš, já ho tuhle noc zabiju. Aby jsme měli jistotu, jo? Tak ho poizně a já ho zabiju. OK. Dobrý. No nic. Já bych potřeboval jako... jsou soukromce, vole, já tady čekám. Já bych potřeboval třeba mluvit s Terkou, o tý nevím jako vůbec nic třeba, víš, Nevím, jako... proč všichni chodíte do soukromky a nejdete normálně někam tady. Jako Protože se to dělá, aby to nebylo sus, víš, aby to nebylo sus, že by chodili jenom zlí. Tak Romčo, řekni něco, co nám řekneš? Můžu ti říct vtip, jestli chceš. Hele, pěkně, já se zasněm rád. Taky 2 stíhačky a 1 nestíhá. No nic, hlava na špalek asi. No. Má blbý vtipy, vyhoďte ho. Dobře. A já se vrátím. Starosta by to měl rozhodnout. No jo, negonguj. Budeme gongovat. Já neslyšel ten gong třeba. Tak, vítejte zpátky na svém hotelu. Máte 2 minutky na veřejné debaty. Tak už se přiznajte First Night Info. Teďka jsem přes den o jednom slyšel, respektive Borec mi dal trojičku, ve kterém byly 2 First Night Info a 3. role, která vím, že není. Takže buď jsou všechno bluffy, anebo je to First Night Info a bylo by dobrý to dát ven. Dobrý. Jak víš, že nějaká role není? Protože vím, kdo to je. Počkej, tak není nebo je už obsazený? Je, ale hard claim asi. Vím, že on ta rola není. Ten, co mi to dal v té trojičce. Mě dostal hard claim od někoho jiného, že jo. Tím si vynulejš. Takže buď může kecat ve všech 3, anebo... Ano, taky, ale já jo, okay, tomu hard claimu celkem věřím. No a chce se přiznat? Bylo by to fajn. Protože ty First Night Info... Takhle, byl to buď hodinář nebo knihovník. Dobrý. Tak knihovníka jsem nedostal. Slyšel jsem o hodinářové, ale knihovníka jsem nějak nedostal. Já jsem slyšel o obojích teda. V jedné trojice nebo od víc lidí? V jedné trojici. Já taky. V jedné trojici jsem měla oba 2. Jinak mám velké podezření, že to je špech, protože mi nesedí počty, pokud Já si nemyslím, že je údajná to hodinářova 4 je správně. Víky, já si nemyslím, že je to špech. Ja čo som počul v noci, že v noci, cez deň, že vraj by tu malo byť nejaké Moonchild alebo čo, niektorý z outsiderov, takže predpokladám, že by tu bol asi Baron. Ale já mám jeden hard claim na hodně silnou roli, takže můžeme pozorovat, jestli... Ale může to být ten čtek, no. Suky, a ty se zvládneš podělit, co jsi byl? Hele, nevím, jestli... Dám ti to zítra, hele, si spolu Jo, jasně.
se přizná třeba nějaký to First Night Info nebo babička. Tak to potřebujeme. First Night Info, prosím, přiznejte se. Jako, já nechci nechávat démonovi killy useful lidí. Tahle ta hra je o informacích, jo? Ty informace se musí předávat. Tak by bylo dobré, aby všichni nebyli zalezli v soukromkách a Ne, chodili ne, do těch druhých. No Jako, to- no. First Protože Night- já jsem třeba za dnešní noc, za dnešní den jsem mluvil s jedním člověkem. Neměl jsem šanci mluvit s nikým Musíš si dalším. někoho odchytnout. Prostě na někoho random. Snažil jsem se. First Night Info se stejně většinou dostane hrozně rychle ven a všichni o něm ví. First Night Info není tak strašně důležitá informace, pokud to nejsou nějaké specifické role, které na tomhle skriptu nejsou. Tak First Night Info je taková informace, která se stejně dostane ven a my potřebujeme vědět, kdo to je, protože toho člověka se potom můžeme zbavit a neublíží nám to, když potřebujeme. No, Dušan se hlásí? Ja ti môžem povedať takto. Ja som First Night Info. Nepoviem ti, ktoré, ale som. Dobré, jsi ochotný se nominovat, nebo tě máme nominovat někdo jiný? Pre mňa za mňa vyhodiť ma môžete. Tak jo. Tvíky? Tvíky nominuje Dušana. Povídej proč. Claimuje mi First Night Info a já nechci nechávat démonovi další potenciální killy na potenciální silný postavy. Jako když se First Night Info přizná druhou noc, je to furt v pohodě, jestli to info řekne někomu v soukromkách, OK, máte ho dřív než třeba všichni ostatní, that's good, to, že neumřel, ne, ale potřebujeme se trošku zbavovat lidí. Tak Dušane, obhajoba. Ako kľudne, nech ma vyvoľte, ja som First Night Info, ja sa priznávam, ale potom, po hlasovaní. Jo. Tak někdo něco k této nominaci? Nic neslyším, tak jenom připomenu. Proto, aby byl Dušan posazen na špalek, je potřeba 6 hlasů. A 9 hlasů je dostatečných a Dušan je tímto na špalku. Nějaké další nominace? Jestli seš to First Night, který si myslím, tak si to nech na zítra. Ja by som rád nominoval Twikyho. Nakoľko nedal mi ešte žiadnu informáciu o tom, čo by mohol byť. Já jsem ti dal naprosto přesnou informaci, já jsem ti řekl, že vím celý grimoire. Takže celý grimoire môže vedieť, pokiaľ viem, Spy. Jasně, třeba. Tak, něco k této nominaci? Ale řeknu to takhle, klidně mě odvůtněte, já už mám informace shromážděný a už jako taky nemusím žít. Aha. Pro nerozhodný výsledek je potřeba 9 hlasů. Si mohl voutovat sebe, ne? Pro posazení Tvíkyho na špalek je potřeba hlasů 10. To jsi mohl nominovat sebe, no, jako nevím, proč jsme vyhodili Dušana, ale... Ale jako je to First Night Info, takže asi proč ne, že? A 3 hlasy nestačí. Tvíky je pro dnešek v bezpečí. Nějaké další nominace? Tvíky. Máte na to 10 vteřin. Už prosím tě vysvětlit, jak jsi říkal, jakože vyhodíme First Night Info, aby ďábel neměl killy na důležitý role. Tomu úplně nerozumím. 5. Jakože... 4. Každý kill, který nedáme my, je potenciální kill pro démona. No dobře, ale když dá démon kill na First Night Dušan Info, to nevadí. je popraven a umírá. Dušane, jak to chceš? Jasný, ale uvěřuj se. Tak ako idem z námestia do svojej izby, zrazu ma napadne šialená kočka a ako ma tak driape, rozdriape mi krčnú tepnu a ja tam na chodbe vykrvácam. Tak, Dušana při cestě na jeho pokoj napadlo rozzuřené kotě.
Roztrhlo mu jeho krční tepnu a Dušan na chodbě vykrvácel. A my vám přejeme dobrou noc. Dobrou noc. A přijelo to kotě Dobrou v noc. Českých drahách. Moju kočku má iba Dolphy. To se nevylučuje. Mohla utíct zabít Dušana. Ale on už není kotě, on už je dospělý kočičák. Ale blbost. Dokud nemá chlupy, je to kotě. Ahoj, ahoj. Dneska to bude Bonzus. Bonzus, děkuji. Dobrou. No, to je super. No. Jestli to video zastavilo. Kdy? Musí předávat. Suky. Tak by bylo dobré, aby všichni nebyli zle. Potřebujeme. No. Potom ne první den, ale, nebo ne v první, jakoby, ne úplně první, ale potřeba bych se ho přes den mluvit celkem nutně. OK. Já si tě klidně vezmu jako prvního Suky. Jo. No tak se předhánějte. Pak chudák Romče zase nebude mít s kým jít do kolu. Můžeš jít s tebou do kolu? Mě už řekl vtip? A tady není nic deviant. Tak k ničemu, že řekl vtip. Já už další nezvládnu, ale. Krásné, dobré ráno všem, tedy ne všem. Dnes se neotevřely dveře pokoje Bonzuse. OK. A OK. my vám dáme Bonzusu 4 minuty. Maťo, můžeš? Tak, jo, můžu, no. Matěj, můžeš taky? Jo, klidně potom. No. Neměl jsi ho kryt? No, on mi řekl, že nechce. No, on mi řekl, že nechce. Ty jsi u toho byl?
A koho jsi kryl? Já jsem kryl Yuki, protože tam mi další řekla jako důležitou roli. Dobře. Takže jsem kryl jí. Okay. Jinak ty jsi říkal něco o mé roli, protože Suchá voda ví mou roli a vy ty jenom vy dva právě. Cože? Ještě jednou? Něco říkal. No, Suchá voda ví moji roli. Já jsem svou roli řekl jenom tobě a Bonzusovi. Já jsem se s ním nebavil. Takže to byly ty vtipky, že jo? On to možná pochopil z toho vtipku, že jo? Chápeš? Kašpárek, šašek. Prej, že dostal info o moji roli. No, nevím, možná to řekl ty. Nevím. Okay. No, není čas. Tak mi vezme, chce mě někdo. No jo, no. To je tak, když se všichni takhle zavřou. Já z 13, já tady zůstávám sám. No, tak co tady, což mi řekneš? Něco? Já tady čekám celou dobu. Já mám tolik... No, dobře, tak nic, no. No, ano. Ale máme tady s tím, počkej, jak se jmenuje, vedle mě. Soky. A se Sokem máme tady takový plán, protože já jsem jako kdyby nájemný vrah. Já vím, já už jsem to řekl, Romče, Šašek, ty ho zabiješ v noci, tím pádem on může umřít a Soky se za ním bude pak vydávat. Já jsem to říkal Sokem, to je ten plán. Takže já mám teďka Sokyho zabít, jo? Jo, počkej, koho myslíš? Romču. Jo, Romču, takže zabije teďka Romču a mít klid. Teď zabíjí prostě Romču. Jo. Já jsem ti chtěl ještě jako říct, že abyste měli pak jako klid a víceméně by to udělalo prostě celkově lepší ten plán, že bys mě mohl právě jakože zabít v uvozovkách tu další noc. A ty bys vykřik jméno a... Jo, ano, to jsem ti chtěl. Ale to by nevyšlo právě. To spíš se nechej vyhlasovat a řekni třeba Janču. Jakože jo, já to tak chci udělat. No, já nevím, uvidíme. Ty to další noc mě musíš zabít, ale ne teďka. Já vím. Takže jakmile to udělám, tak víš, co máš dělat. Dobrý. Okay, to jsem se chtěl jako kdyby s tebou domluvit. No, uvidíme, jestli to tak promyslím. To je prostě extrém, já tady prostě jsem sám. No, on dostal strašný fake info, podle mě. Janča alebo Terka sú pravdepodobne vední. Aha. Jedna z nich dvoch. Aha, takže pokom budeš strieľať, ako ho mám poiznúť? Tak poizni Terku, já zastřelím Janču asi. Dobré. Se tak to udělám, zastřelím Janču tuhle noc. Okay. Starosto! Vedle. Vedle? No nevím, mě to furt vychází, mám u toho napsaný starostu, to je jedno. Hele, máš o někom nějaký něco jako dobrýho? Vím, že ty asi budeš hodnej. A já doufám. Víš jo, to nevím, jak jsi zjistil, no, ale doufám. já o sobě vím, že jsem dobrý. No, tak já mám u tebe, že jsi starosta, tak já furt doufám, že jsi starosta, tak chápeš? No nic zase. To je prostě extrém. To je domluva, on potřebuje nějakou recepční, aby se s ním dalo líp mluvit. Tak, vítejte zpět. My vám dáme chvilku na veřejné debaty. Ta chvilka, minuta a půl. Já jsem za to, že bychom měli dneska vyloučit Tweakyho. Já jsem pro. Tak s tím pořádně vyřešeno. S tím hlasováním vyřešeno, dobře. Ale... Já jsem tě nestihl, Bonzusi, řekneme si to zítra, nebo... Můžeme se zítra promluvit klidně. Nebo to chci říct veřejně. Jestli cokoliv o mě máš, můžeš říct veřejně. Mně to nevadí. Ne, já se ptám, jestli ty to info, co máš, jestli ho chceš říct veřejně, nebo si to řekneme zítra. Asi si to řekneme, že si to nechám. OK, v pohodě. Vědět, co to mají, vědět, to ví. Dobře. Já jsem pro skipnutí a může mít na nominace, jestli souhlasí ostatní. Já souhlasím. Ale Bonzusi, ano? Nemůžeš říct něco víc k svojí roli tedy? Co jsem od tebe slyšel, tak
Asi to teďka není potřeba. Není, jo. Když je mrtvý. No, OK. Pohodě. Hele, takhle, sorry, tak povídej. Už můžu nominovat, ne, Dolphy, nebo ještě... No, já ještě řeknu to, než před to nominací, že, pardon, Já tak že lidi, u kterých jsem si na 90% jistý, že jsou good a vím o nich role, tak ví, co jsem byl a ví, co mám za info. Lidi, kterým nevěřím, to ještě říkat nechci. Ale ví to minimálně 4 lidi. Pokud se to nedostalo dál. Dobře. Tak, Twiggy, ty máš otevřené ty nominace. Jo, jasně, já chci nominovat sám sebe. Obžaloba? Jsem spy a vím celý grimoire a už jsou všechny informace, co mi řeknete, useless. Papa. A nějakou obhajobu? Ne, nezabíjejte mě, já nejsem spy, já kecám. Ježíš Maria, já chci žít, já jsem užitečná role. Empat. Já vám to vyhraju. Někdo něco k této nominaci? Ne, přijde mi to fair. My jsme vyhodili hodináře a mohl se vyhodit Tweaky, ale prvně to hodil prostě na hodináře, no. Z nějakého důvodu. Ale bylo to zbytečný. Jo to. Proto, aby byl Twiggy na špalku, je potřeba 5 hlasů. Tak já ještě, když ho tím hodím do pléna, myslíme si, že je ve hře Travič, nebo ne? Ano. Co si na to myslíte? Ano. Je to možný. Okay. Travič a Baron. Tady A Twiggy, gratuluji. Dostal si živý full house. Yes! To na špalku. Tak pojďte, přebíte mě někdo postupkou v barvě. Tak já vám ukončím den za 10 vteřin, pokud neuslyším nějakou další nominaci. Pět, 4, 3, 2, 1. A Twiggy je popraven a umírá. Twiggy, jak to chceš? Ježiš, kdeže to jsme? Já jsem si lehnul na gauč po té naší včerejší diskuzi a natáhnul jsem si z vapa, zakuckal jsem se víc než Dolphy a umřel jsem. Tak jo. A s touto informací my vám přejeme dobrou noc. Teď jdem do Tianči, ale co další kolo, já vůbec nevím. Můžu si tě vzít hnedka ráno, Bonzusi? Jo. Ok. Trávit čuky, otrávit terku. Asi tak. Asi tak. Jo, tohle nevím vůbec nic. Čau. Dobrý večer. Já si vezmu dneska katanu a propíchnu asi Janču. Nahoře. No co tak, no. Uvidíme.
Šašek. Tvíky, posouvám se tě na pozici 2, je mi líto. Hej, to není fér, já jsem se tě zabukoval prvního. Bohužel, no, prostě, priority. Krásné, dobré ráno. Skoro všem. Dnes se s vámi neprobouzí a ze svých hotelových pokojů nevychází Romča a Janča. My vám dáme 4 minuty. Hej, to není fér, já tam... Ach jo. Nevezmou si tě. Nevezmou si tě. No, už je pozdější jako fáze hry. Už je pozdější fáze hry, jo. Zemřeli 2 lidi. Takže určitě podle mě nájemný vrah bude chtít být Jo. vyvoutovaný. Pokud neumřel Gambler. Ale Romča byl šašek, že jo? To víme. To jsem taky slyšel. A o Janči víš, co byla? Byla Gambler? Nevím, vůbec nic nevím, ani s ní se nemluvil, ani neslyšel nic. No, já taky ne, a Teres taky ne. Se mnou se ty nahoře ženský nebavily, ani Akemi. Ona mi toho taky moc neřekla, tak já jsem s ní mluvil, ale prakticky nic, no. Ani trojičku ti neřekla nic? Nic. Hm. Hele, nevím, jak moc je to relevantní informace, Dušan je hodinář teda, že jo, říkal 4, asi. No, ten říkal 4. Romča je šašek, asi zabitý teda tím nájemným vrahem, teda, možná. Že to šašek, že on To je má pravda, on má 2, nebo... 2 životy. No on nemůže umřít přes noc, ne? No může umřít, podle On mě. má 2 životy. Jo, on má 2 a životy. Když ho zabije nájemný vrah, tak to nezajímá. Jako ty 2 životy prostě zemře. To je pravda. Myslím. Takže to byl nájemný vrah. Takže tím pádem moje první teorie je, že nájemný vrah se dneska bude chtít nechat vyvoutovat. Asi, protože už je zbytečný, jakoby, že jo. Ale já ti řeknu, že Romča teda šašek a vedle mě by měl být Podivín. No, že jo, Ferenc. Ferenc, Podivín. A Bonzus říká o sobě, že je strážkyně krkavců. Že byl strážkyně, Nějak ale neřekl info. No, já jsem se s ním bavil, protože my jsme byli 3 v kolu, jsem byl, Romča ti to klidně potvrdí. Jsem byl já, Romča, Bonzus, řekli jsme si tam role. To by se dělo. Nebo, Jo. Bonzus neřekl roli, ale řekl, že prostě, že není... Já ti to nechci říct, protože ty mi taky nechci říct tvůj roli. To je složitý. No, já ti celkem aj věřím, protože Romčaně říkal, počkej, já nevím, jestli tady vidím ještě. Tu nevidíš, čo ty podle mě. No, říkal mě, že myslím ty a někomu a tomu Bonzusovi říkal svoji roli. A No, když jsem se říkal, na to no. ptal. Já ti teda řeknu, co jsem. Já jsem zabiják. Mhm. Nevím, jak moc je to užitečný, ale na konci kola, když už bych to asi, nebo na konci hry tak nějak hruba bych to rád použil, až bude nějaké podezření. No jasně. Na tu 4, aby to nějak vycházelo. No, ale asi... Ale neumí, jestli teda jako je strážkyně krkavců, tak nejsou moc dobré, to není moc dobrý kill teda. A toho špeha, víš, jakože jestli je špech ve hře. Špech nebude ve hře. Ne, že? Ve hře bude ten nájemný vrah, baron, že jo? Jo. A pak tady říkal, že travič možná, no takže... Takže jako tady ty 3 role. To je mohlo sedět, no. No. Okay. Yuki, já ti teda budem dělat nějakou prostě alianci. Yuki mi řekla, že je embat s 0. Zatím byla, ale teď jsem s ní nemluvil, potom co umřela Janča. Už mi volá. S tím, že... Ano. Já bych tě potřebovala po samom. O samom, dobře. Okay. Tak jo. Odpoj se? Tak jo. No a pak? Daj si self-kill přes noc. Jo? Ví o Je mě? na těba podozření. Ví o mě? Mhm. Dobře.
máte prostor na veřejné debaty. Minutku. Já teďka nevím, jako... Já bych chtěl propouznout návrh. Okay. Můj návrh je zkusit vyvoutit Akemi. Skočím ti do toho. Důvod? Chci to udělat teďka taky, protože já jsem měl tuto noc jakoby zemřít, jsem dítě měsíce, to asi tady už většina z vás skoro ví. A já chci zkusit Akemi, jestli byla dobrá nebo špatná, takže uvidíme to další noc. Hele, řeknu vám, že teďka v noci bychom se teoreticky mohli o Akemi něco dozvědět. Ale pokud to uděláme přes to dítě měsíce, tak to můžeme potom poslat i někam jinam. Dávat na ní dítě měsíce je blbost, protože je ve hře imp. S hodinářovou 4 mě vychází, že ona by měla být ten imp. A ve chvíli, kdy to může být furt šarlatová žena, tak to přeskočí na šarlatovou ženu. Počkej, Nebo se v noci může zabít sama, udělat to jako, že umřela na označený dítě měsíce a přežít. Víky, s hodinářovou 4 by To to nevychází. vycházelo na tebe nebo na mě. Ano, a já ti nevěřím. Tak můžeme to jako kdyby nechat Protože na ty pokud další to je dítě kola. měsíce, tak byl ve hře Baron. Tím pádem tu byl opilec, myslím si, že jsem byl Drankia, myslím si, že moje info je špatný a vychází mi to na Akemi. Na Nominace tebe. máte otevřené. Já bych Akemi nevoutil. A potom Taky ne. suchýho nebo suchou vodu třeba. Vůbec Tak já ne, to dítě udělám měsíce přes to dítě měsíce, jako to, ať máme jistotu, víš co, prostě zkusíme. Kámo, jestli je démon, je Tak se čert, zabije. sama sebe a Starpa snese jinam. Tak Nic jako, tím tak si nepotvrdíš. No tak dobře, ale tak jako nevíš, Pokud co bude nepadnou se 2 killy, tak tím nic nepotvrdíš. Je to tak. A není to najednej vrah? Tady použil... Je pravděpodobnost, že už je mrtvej. No, byly teďka dva killy v noci. Ano. A jak asi všichni víte, já jsem byl šašek. A když mám poprvé zemřít, tak nezemřu, takže jsem musel umřít 2krát. Jednou se Jo, dobře, tak tím pádem Akemi claimuje bullshity. Vyvoutěte. Neklejmuje? Claimuje bullshity. Co prosím si říkal Romčo, že jsi? Šašek. A věděli to o mě tady. Víte co? Hele, já nevím, jak moc je to dobrý play nebo špatný, ale jsem zabiják a střílím po Akemi. Takže suchá voda tvrdí o sobě, že je zabiják. Dobře, sus. A střílí po Akemi. Vyber si zbraň. Hele, klidně kuše prostě a nějak to vymyslí z kuší, hele. Dobrá, takže ty bereš svou sváteční kuši ze své vitrínky, dáš do ní šipku a vystřelíš ji směrem k Akemi. Ale ta šipka byla bohužel z gumy a Akemi se nic nestalo. Může být opilej? Tak to Munchelda. Takže by byl Nebo otrávený? Tak jako dívám skrz to náměstí na suchou vodu a na tu poznámku, co tady mám o rolích, co claimoval, a na zabijáka mi to moc nesedí, jenom tak jako říkám. Ale já jsem Akemi... To akorát hází terč na tebe. Claimoval, prosím tě. Roli by se neměla říkat veřejně, a nebo starostu. Hele, klidně to řekni, já bych se nominoval teďka, jestli to bude dobrý, takže... Hele, jakoby neříkám, že ho bráním nebo že mu věřím, ale tu trojičku, co mi dával, je to jako, mohl by to dělat Nominace Slayer, jsou ale stále není to moc otevřené, pojďte někoho nominovat. Druhá výzva. Já jsem pro nominaci suchý vody. Já s tím klidně souhlasím. Vám to pomůže. Mně to smrdí víc ten Soky, ten je tak krásně ve prostřed, že se schovává, pokud je hodinářkova 4 správná, tak se schovává úplně uprostřed všeho. Takže může být jeden prostě z minionů. Ale já jsem to říkal minimálně 3 lidem, jakože jsem zhruba jako zabiják, že? Neříkal jsem jim přesně, že jsem zabiják, ale někomu jsem to řekl úplně 100%, nevím komu přesně. Třetí výzva k nominacím. Jo, dobře. Nominuju suchou vodu.
Maťo nominuje suchou vodu. Zámek hard claimnul prostě, že je zabiják, teď to vyzkoušel, už si dá se říct k ničemu tady v té hře, když to použil. Mohli jsme vyvoutovat i tu Akemi, můžeme zkusit někdo potom jiný. Suchá voda se obhájí. Ale jako nebude mě to zvadit, že už jsem zbytečný. Nevím, jako, jak moc je to užitečné mě vyvoltovat, že když jsem pořád dobrý. Ale jestli jste pro, tak v pohodě. Maťo je démon. Něco k této nominaci? Je zvláštní, že by fejkoval zabijáka a střelil po někom, koho jsme chtěli vyvoutovat, který se pak obrátil proti němu a říká, že zabiják není. To zní jako nějaký divný double bluff, jako že by byli oba evil, ale to nevychází. Ale já jsem hlavně Akemi nic neřekl o sobě, jako. Hele, může to vycházet, protože pokud suchá voda opravdu blafuje toho zabijáka a použil ho, tak teďka je 100% nevyužitej a pravděpodobně umře na town. A pokud Maťo je démon, tak ho vyvoutí, aby si dělal alibi. To je úplně normální play. Takže jako si Ale to potom nesedí ta štvorka. Potřeba jsou 4 hlasy. No. Můžu být trávený první noc. Mohl být trávený, no. Travič, o tom víme, že je tady, ne? No, nevíme to nutně, ale je to pravděpodobně. A žádný hlas nestačí. Suchá voda je pro dnešek v bezpečí. Spíš to zní to Akemisus, ne? Ja by som len chcel tým, čo sú nažive, navrhnúť takto. Twiki bol podľa mňa špech a s číslom 4, ak suchá voda bol naozaj zabijak, tak Akemi by som považoval za overenú, aby to padalo na Sokyho. Hele, jakoby informace jsou informace, ale řeknu ti skoro na 95%, že Tweakin nebyl špech. Já ti jenom, Bonzu, si řeknu, že to je informace, co sem nevychází, protože po tom, co jsem umřel, padly 2 killy. Jo, ale jeden z nich byla role, která mohla umřít i jiným způsobem. A nebyl to gambler třeba, hej? Ano. Tak, Ferenc se hlásí. Já nominuju Akemi, protože prostě potřebujeme někoho vyhodit a jako tady podle mě teďka se tím rozkličuje více věcí, takže zkusíme. Já souhlasím. A když tak je to check. Tak, Akemi se obhájí. Další věc. Tak já na svou obranu řeknu, že od začátku claimuji trojičku gambler, starosta nebo šašek a zatím si stojím a jedna z těchto rolí stále jsem. Pokud jsi starosta, tak to řekni. Protože šašek ani gambler pravděpodobně nejseš. A pokud jsi šašek, tak už to mělo být dávno venku, protože tady máme další 2 claimy na šaška. A pokud bych skutečně byla starosta, zabijete mě? Pravděpodobně ne, tenhle den. Dobře, tak já jsem starosta. To nebylo moc jako, ale... Jako... Nebylo to moc přesvědčivé, hele. Já už to vím 2 dny, jo. Proto, aby Akemi byla posazena na špalek, jsou potřeba 4 hlasy. Já votit nebudu. A mrtvý hlasy nepálit. Však právě, takže já to říkám se správným svědomím čistým. Jako třeba umělec tady je, nebo nějaký? Tady claim. A 5 hlasů Dobře, je dostatečných a Akemi je tímto na špalu. Je tady claim i s informací, no. Okay. Jenom tak jako hodím do pléna, ví někdo něco o Yuki? Přihlašte se lidi, co ví něco o Yuki. Jestli kdo ví. Já nic a uvažuji nad tím, že by možná se jí nominovala, protože já vůbec nic o ní nevím. Okay. Já vám ukončím den za 10 vteřin. Jestli to chceš udělat, to udělej. Tak já poprosím nominovat Zmačky mezerní. Takže Akemi nominuje Yuki. Tak pověz nám proč. Protože já nejsem ten evil, jsem ten starosta a přijde mi, že je už mrtvých hodně dobrých rolí, takže bych se ráda odpíchla od informace od hodináře a nominovala lidi, kteří by mohli sedět daleko od sebe, což za mě momentálně je teda Maťo a potenciálně Yuki, protože pokud jsou tady 2 přisluhovači, tak ten druhý musí být víc než 4 kroky od sebe.
No, na moju obhajobu nechcem moju rolu hovoriť verejne, niečo som naznačila Janči, niečo som naznačila Teres. Vie to Twiki a neviem, či som to hovorila ešte niekomu. No počkej, no, promiň. Já jsem říkal, já znám celý grimoire. OK, jakoby takhle, já jsem se zeptal, kdo má nějaké informace o Yuki, přihlásili se nějaký lidi a teďka Yuki říká, že to claimnal lidem a nikdo z nich, který řekla, se nepřihlásili, tak to mi jako nevychází moc. Já o tom vím. Já taky. Jančo, myslíš, že by se měli vyvotit Yuki? Nejsem si jistá. Věříš to, co ti řekla? Věříš tomu, co ti řekla o sobě? My jsme se bavili jenom chviličku, takže právě tam, já nevím. Nevím. Už v této nominaci potřeba je 5 hlasů pro nerozhodný výsledek a 6 hlasů pro posazení Yuki na špale. Pokud chcete zachránit zadek vašemu starostovi, tak mi prosím pomozte. A 1 hlas nestačí. Pokud neuslyším nějaké další nominace do 10 vteřin, tak vám ukončím den. Maťo, můžeš nám říct něco o svoji roli? Moji roli věděl Bonzus. Suki jí od Bonzuse. A jsem dost důležitá role. A Romča to o mě věděl. Akemi je popravena a umírá. Akemi, pověz nám, jak to chceš. Připomeň mi, kde se nacházíme? V Číně. V Číně, tak já bych se ráda přejedla nudlema. Takže Akemi si zašla do místní restaurace, objednala si 4,5 kilový talíř nudlí a přejedla se těmi nudlemi. A my vám přejeme dobrou noc. Jančo, Bonzu si dáme ráno potom nějaký group call, protože bych si potřeboval ujasnit nějaký věci. Jo. Jiřík. Akemi, Jirka, má pekne napísané, že vážené nudle. Nepodávám ti. Pardon? Jestli mi chutnalo? Byli skvělí, stálo to za to. A ne, či nepodával tu na Jirka, náš nový storyteller. Ty má písané, že vážená nudle, či on ti nepodával. Je to Je to možný. Čau. Čau, Jirko. Teď je to strašně složitý. No, hodím to asi na Teres, no, zkusím to vyhrát, že asi přežijem všichni. Mohl být dobrý play, že zabiju sebe, ale to asi neudělám. Takže Teres. Děkuji. Čus.
Krásné dobré ráno. Přibyly tu 2 mrtvoly a jedna z těch mrtvol je tady Jirka, který sedí vedle nás. A druhá z těch mrtvol je mezi vámi a je to Teres. My vám dáme 2 minuty. Zvládám to. Plus. No, hele, já si myslím, že nájemný vrah mě zabil, to je asi 100%. No, jasně. A věděli jsi, co ty, věděl jsi to vlastně ten, co tady byl sama na začátku. A pak Ferenc o mě říká, že jsou šašek. Suchá voda se mě večer, předtím, než jsem zemřel, se taky ptal. jestli jsou šašek. No, já právě říkám, já právě si myslím, že on mě taky blafoval. Já jsem mu neřekl moji roli, proto možná asi furt žiju. S tím, že já budu ale nejspíš drunk. To zase říká Suky, že to na mě asi vychází, že já budu drunk. S tím, že suchá voda střílel po Akemi, oba dva mohli být zlí a od suchý vody je na 4 Teres, která teďkon umřela. Ale. Aha. Jo, takhle by vycházela ta trojička. Takže já bych vyvoutoval suchou vodu. Pro jistotu, stejně už je zbytečný, ale on by měl být ten imp, no. Buď on nebo Ferenc, nebo oba dva jsou zlí prostě a dopisujou si a říkají si infa, že? No jasně. Protože jako dozví se, že jsou šašek, on se mě na to ptal. Už se mě na to ptal minulou noc, to jsem mu neřekl, teď jsem mu to řekl a najednou mě zabil nájemný vrah. Takže za mě je to buď Chavra nebo Ferenc. Dobré. Já se jdu zeptat jich teda. Okay. Pojď. Čup. Coky, koho chráníš? Teďka sebe. Do prdele. Já když tak to vyhodím na to, že jsem ten šašek, nechám si případně Ferenc tak. Hele, nám už chybí jenom suchá voda vyvoutovat. Nám chybí suchá voda vyvoutovat. No. A jako je weird, teďka se s tím mluvím, takže... No. Já ti, Bonzusi, děkuji. Ty víš, že já mám rád skupinové grupáče. Když si tam tak pěkně povídáte, sdělujete si konečně informace. Já ti děkuji, že jsi... Jak by řekl Jendal z Hoty, sdílejte kurva ty informace. Tak a vy máte prostor pro veřejné debaty a rovnou vám otevřeme nominace. No, já jenom chci říct, že vlastně suchá voda se mě před minulou noc ptala, jestli jsou šašek, na to jsem mu pořádně neodpověděl. Teď jsem mu to potvrdil v noci a na to mě zabil nájemný vrah vlastně tu noc, když jsem umřel. A Ferenc o mě věděl, že jsou šašek, protože má to info od Ference, přitom já jsem to info říkal jenom Bonzusovi a Maťovi. Mně se dával trojičku. Já jsem se s Matějou sám ani jako o tomhle nebavil, takže my jsme, myslím, že jsme byli jednou. Každopádně, ale promiň? Jsme nedělali, no povídej. Každopádně furt je tady ta možnost, že se nebude na nájemného vraha, ale na traviče zabitej. Protože je tady ta možnost, že nájemný vrah byl už tu chvíli mrtvej. Neříkám, že to tak je. Tvíky, jakoby ty seš ten possible nájemný vrah, takže od tebe prostě jako nebyl. Jo. Ale on nebyl šašek, jako nutno říct. A to je normálně v noci. Já chci, aby Suky claimnul teďka. Soky teda, pardon. Jo, no já jsem ten šašek právě. No tak to nejsi, no. No, ty nejseš, no, a proto si umřel, takže, ale jako co to znamená o suchý vodě, jestli ho to tím pádem očišťuje nebo hází to na něho špínu, když ty jako fejkový šašek to tvrdíš, to nedokážu říct, ale já jsem se 2krát Ference ptal, kde zjistil, že Romča je šašek a neodpověděl, ne? Já jsem to říkal už asi 3krát, že to bylo prostě v nějakým group chatu, kdy jsme byli Mě řekl, že nějakým v group chatu a já si myslím, že jsme ani v group chatu pomalu nebyli. Neřekl mě to ani jedno. My jsme na začátku byli, takhle jako na nějaký ty veřejné místnosti a tam to padlo. Neřekl na začátku to určitě neřekl. Já jsem ti řekl, že to byly 3 nebo 2 kola zpátky. Pánové, já vás teď přeruším. Já se chci zeptat Maťa, jestli propálí, co je, protože na tebe bylo pár ošklivých pingů a je na tebe sas. Já jsem mnich. První noc, tak jsem chránil Bonzuse,
S tím jsem se ten den setkal potom. Řekl jsem mu to, protože z jeho trojičky vyšlo, že je vědma, tak jsem mu říkal, že ho budu chránit, aby jako jsme měli info pořád. On řekl, že je zbytečný mě chránit, přestal jsem ho chránit a začal jsem chránit Yuki, která mi ve trojici dala empata. A tu chráním doteď. Yuki, můžeš nám říct, komu jsi řekla empat info? Hovorila som to Twikimu. Holky vedľa mňa, tým som hovorila, že sa snažím proste vyvoutiť niekoho vedľa mňa, lenže pokiaľ boli holky dobré role, tak nemôžem. A Maťovi. Co jsi dostala teďka? 1. Ale změnili se jí oba sousedí. A předtím si dostávala co? No, Druhá výzva k nominacím. Ja som bola poiznutá a dostala som 1. Hele, No, tak jednoduchý, pokud je Soky Šašek, pokud je Soky Šašek, tak až můžeme ověřit a vyvoutovat. Chtěl jsem se na to zeptat. Ale v tomhle... Není problém. V tomhle počtu nevím, přímě. Abych vyvoutil Maťo. Já to beru. Já to beru. Takže Maťo se hlásil první, povídej. Já chci nominovat Sokyho. Pokud je ten druhý Šašek, já věřím Romčovi, že byl Šašek, s tím, že pokud byl trávený, nebo my jsme se nějak dohnali k tomu, že ho zabil nájemný vrah, takže Soky tady musí fejkovat. Strašně. Takže jestli se tady obvinovat dva Šašky, Soky se Počkej, Franci. Oba. No a Romča Šašek nebyl, proto umřel na první run, nebo na první shot a já jsem Šašek a klidně si to pojďme teďka potvrdit. Ale je tady ještě jedna věc, je možný, že Maťo není nájemný vrah, že jsem byl ožralej nebo trávený, já to furt nevylučuju. V tom případě, pokud by Maťo, v tom případě by se děly jeho informace z jeho role, že, co jsi říkal, že jedna z holek je démon, ne? Tvíky. Ani jedna. Ani jedna není démon, tak naopak. Ani jedna není zlá? Není zlá, ok, cool, tak v tom případě... Já ještě, tak jestli do toho můžu vstoupit rychle, tak já jsem vědma, vědělo to hodně málo lidí a jenom abyste viděli pingy, tak první noc Bonzo z Yuki dobří, Janča Soky dobří, třetí noc Akemi Ferenc zlej, Akemi Benzus zlej a Bonzus jsem věděla, že je dobrý, takže buď jsem byla otrávená, nebo... Já to tomu Bonzusovi nežeru. Protože Akemi ti dvakrát pingla, ano, a to jsme Red Herring. Akemi byla asi imp a čo Red Herring, no. Byla Red Herring, no. Pokud by Akemi byla imp, tak vychází hodina 4 na Tvíkyho. Tím pádem na mě střela suchá voda, případně. Pokud nekecal, samozřejmě. Ale mohl být by the way, jestli... 5 hlasů je dostatečných, Soky je tímto našpal. Jestli Romča i Soky... Nějaké další nominace? Já bych voutil suchou vodu. Já nevím. Můžu mluvit tady? No, tady musím nominovat, že? Jako... No, můžeš jako mluvit. Máte poslední chvíli do nominací. Uzavření. Ale můžeme ověřit to, že se tak neumře, pokud je Šašek jako... Teres, rychle, s kým jsi crosscheckovala toho Maťa? S nikým, já jsem zemřela tuhle noc. Jo. Já jsem zkoušela Maťa jako gambler, jestli je v nich a zemřela jsem. Ale za mě je to Soky a Ferenc bude podle mě ten hlavní. V nich je Sus. Maťovi věřím. Ale... Kvůli Bonzusovi. A Yuki vůbec nevím. Tak, máte posledních... Kvůli mě nominujte, když mě prostě věříte, tak chcete. 4, 3. Tak ještě můžu příště, když tak. Dobrý, jak to nechat být takhle. Tak co, Soky, máš na sobě to DAko. A Soky je popraven a neumírá. A my vám přejeme dobrou noc. Mej DAko ještě furt. To by nevycházel Travič, nájemný vrah a Baron. Ten Travič furt asi pravděpodobně možná není. Baron může být ještě furt bluff, to dítě měsíce může být píčovina. A moje info mohlo být správný celou dobu. Taky možnost. A nebo tu opravdu je Baron a nebyl tu nájemný vrah, pokud zemřel Gamblera.
nevím. Jak je možné to popraven a neumírá? Šašek nebo Šašek. ochrana od Devil's Advocate. Což teda znamená, že Romča nemohl být Šašek. Mohl. Mohl a Soky mohl být chráněný Devil's advokátem. A mohl Šaška kuchnout nájemný vrah, nebo mohl být trávený. OK. Ale pak nevychází ty 2 killy, ne? Kdyby tady byl... Kdyby byl Gambler. Vychází, protože umřel Gambler. Nebo Aha. nájemný vrah. Aha. Adem. Ano. Ahoj. Dneska je to poslední suchá voda. Díky. Dobré ráno. Už jsme prohráli. Suchá voda se neprobral. Jo, byl useless minion. Je to Maťo. Kdo byl... Aha. Oh, fuck. Dobře, jsme to zvládli ve 4. Ve 4 jsme to přežili. Dobře. Takže mě chceš zase říct, že jsem byl drunk nebo trávený, Yuki. Otrávený jsi byl, no. Ty vole, pěkně. Jakože asi máme Ámo, to bylo bomba. Tak, teď si to vezmu na starosti já chvilku. Nikdo Já ti to neodpustím. nemluvte. Takže začneme vaší první smrtí. Vaše první smrt byla zde u Sukiho. A Suki byl vaše babička, který zde měl své vnouče. K tomu se ještě dostaneme. Pak tedy Tvíky tady trošku ragenul, protože zde byl váš travič, který otrávil první noc vašeho umělce, který díky tomu dostal špatnou informaci. Jenom otázka byla, jestli mezi ženami sedí zlý. Dostal odpověď ne, protože byl trávený. Dále jste zde měli vašeho hodináře, který dostal 4. Každý už si to asi dokáže teď v tuto chvíli dopočítat, odkud kam ta 4 byla. Pak jste zde měli váš další kill v noci a to byl Bonzus, jakožto vaši strážkyně krkavců, která byla trávená a dostala špatné informace o Tvíkim, kterého si Bonzus vybral. Zjistil, že Tvíky není umělec, ale nájemný vrah. Dále, pak jste tu měli ty 2 killy v jednu noc. Jeden kill byl na Romču, vašeho Šaška, kterého zabil váš nájemný vrah Ferenc. Janča zemřela na svůj gamble. Aha. Ale poté byla střelena i impem. Já jsem do tebe střelil. Ježiši. Já jsem říkal, že to je Maťo. Já jsem si to taky myslela. Dále jste zde měli vaší vědmu, která dostávala většinou správné informace, ale pak už byla také trávená a dostávala i špatné informace. A informace byla taková, že Akemi je v imp, ale Akemi byla pouze návnadou pro svou vědmu, byla vaše starostka. Promiň, Akemi. Byla ověřená vaším zabijákem. A teď už zde máte pouze svého ďáblova advokáta a vašeho čerta. Maťo, ty hajzle! Hele, jakoby... Já vás musím opustit, mějte se krásně, když tak večer přidám. Jenom otázečka na Bonzuse. Čau, čau. Já těž musím jíst. Čau. Bonzus prostě to hraje tak, že on ti dá strašně silnou trojičku na to, aby byl mrtvej tu noc. A pak mi to vlastně došlo, že on vlastně asi chce být mrtvej, když mi to řekl, že jo, druhou. Takže jsem se domluvil s travičem, aby tě trávil a dostal si fake info. Dolfíku, pridaj města. To bylo super. Takže asi fakt nejlepší trávení, který jsem kdy jako viděl. Jo, bylo dobrý trávení, no. Good luck. Nebo good job teda. Děkujem.